Krásný páteční večer, vážení a vzácní přátelé. Vítejte u oblíbených komentovaných večerních zpráv. Jak vidíte, tak dneska nemám pomocníka druhého telefonu, abych ty poznámky, co si píši přes den, vám tady mohl v kostce sdělit, protože v podstatě kompletně všechny sdělovací prostředky se téměř 24 hodin nevěnují ničemu jinému než návštěvě Volodymyra Zelenského v České republice nebo u Krotěžkoslovensku. To si myslím, že bude přesnější výraz. Na té národní třídě ta klaka. Byla to klaka? Co myslíte? To je z francouzštiny nucený potlesk. Já vám nevím, přátelé. Já se bojím, že ne. Já se bojím, že lidé už tou propagandou tak zblbli, že tomu věří. A dokonce si troufám tvrdit, že jich je většina. Nikdy jsem nežil v nějaké bublině a vždycky jsem dokázal vykročit nebo opustit tu zónu, která je fajn a v které je dobře, a podívat se taky, jak to vypadá někde jinde. Jo. A já vám můžu říct, že teda tak těžko, jako mě bylo dneska při těch komentářích všech, které jsem vám tady poskytl, tak to mi teda dlouho nebylo. Protože dokud tady plácají zpěti demolice mezi sebou, dokud tam občas přijde nějaký opozičník a tají debatu, která může být i komická nebo tragikomická, tak dobrý. Ovšem to, co jsme teď zažili za den a noc, tak to se zapíše do análu, přátelé. Všechny ty tiskové konference vyjma Vystrčila, který předal pomyslný klíč od Senátu cizímu státnímu příslušníkovi. Na to není co říct. Všechny ty články, které dneska byly vydávány, tak byly buď to oslavné, a tam věřím, že šlo i o tu klaku, u některých, za prachy. Ale některé byly z přesvědčení, jiné byly na objednávku, a když teda nebyly vyloženě oslavné, tak byly štvavé, a byly štvavé vůči jednomu národu, a to je národ ruský. Já nevím, kde se v těch lidech bere taková nenávist vůči všemu ruskému. Nechápu to, je mi to cizí a evidentně přijde opět, když se takhle koukám na tu knihovnu, kde vždycky hledám ten opěrný bod, pevný, tak dojde asi na pálení knih, teda přátelé. Protože dokonce se dneska stalo to, v 21. století, 7. 7. roku 2023, nepustili akreditovanou novinářku, rusky hovořící, na tiskovou konferenci. Opoziční, která psala články proti okupaci Krymu v roce 2014, tak ji nepustili na tiskovou konferenci, protože je ruská. To je zajímavý. Já bych se chtěl zeptat pana premiéra, když teda jsme takový zásadový teďkon, jo, a všechno, co je ruské, tak a priori odmítáme, tak jestli taky přestaneme brát ropu
protože bereme zhruba 67% ropy z Ruské federace. Ruské federaci se za posledních 15 měsíců zaplatili přes 74 miliard korun. Když jsme takhle zásadoví a jdeme v tom jednotném šiku, jak říkala Markéta, za konečné, cituji, vítězství Ukrajiny, tak jestli taky přestaneme brát to jaderné palivo, ty piče, které musí brát i Spojené státy americké, stojí to 100 milionů dolarů měsíčně. Tak jestli to taky přestaneme brát. A jestli přestaneme brát suroviny jako hliník a tak dále. Železnou rudu po případě a tak. I když to jsme asi schopni saturovat ze Švédska. Tak jestli jako tohle to přestaneme brát, protože když teda jsme v jednotném šiku a náš premiér je v podstatě podřízený ukrajinskému prezidentovi, náš prezident se chová jako armádní generál nikoli ve výslužbě, ale aktivní službě pod Volodymyrem Zelenským. Naši čtyři nejvyšší ústavní činitelé se chovají jako područníci. Tak by mě zajímalo, jestli teda konečně tohle přestaneme brát od těch Rusů. Jo? Pak by mě také zajímalo, jestli se stáhnou všechny české firmy z Ruska, včetně dceřinek, a jestli třeba nepostavíme nějakou zeď taky. Jo? A když už u toho budeme, tak proč se vlastně nesloučíme společně se Slovenskem a Ukrajinou v jednotný stát teda? Mohl bys to opravdu jmenovat Ukrotěžko-Slovensko? Mohli bychom mít jednoho Váťušku? Ten by byl zelený. A teď pěkně tady ten červeno-černý prapor s těmi trojzubcem a s těmi kříži, to by bylo krásné. Do toho ten český lev, moravská orlice, slovenský kříž. Úplně to vidím. No, tak takhle to, přátelé, cítím, teda musím říct, že nemám vůbec slov pro to. Takže by mě zajímalo, co tomu třeba říkáte vy. To by mě fakt zajímalo. A jediná zpráva dneska, která byla samozřejmě opět štvavá, ale mě nějakým způsobem nosná, tak je to vtipný srovnání přebytku rozpočtu Ruské federace minulý rok touto dobou za první 6 měsíců téměř 1,5 bilionu na přepočet českých korun. A teď, že mají schodek teda nějaký 664 miliard na přepočet. A že teda vyčerpává ta válka a tak dále a že teda mají méně těch peněz jako od Evropy a podobně. Což je pravda, ta válka vyčerpává všechny totiž už. Já myslím, že tam mají všichni plný zuby. A na druhou stranu, když potom člověk jako slyší o těch lidí, jako třeba o té paní redaktorky z České televize, jestli už teda nevyrazili, jak jela na tu dovolenou, jak tam chtěl ten igráček náš, ten chtěl teda na Krym. A se asi odkládá, pane Lipavský, jedině, že byste se domluvil s nějakou ruskou cestovkou. Ale prý jste dostal nějakou nabídku. Tak si půjčte Putinův obrněnej vlak a můžete tam vyrazit. A už tam zůstaňte rovnou. Ale chudá ta novinářka, jako, to musela smazat. Protože se jako zjistilo, že to tam není tak jako horký, jak se tam tady vypráví. A jsou to ty věci, které mi říkají ty lidé. Ti lidé, co tam bydlí. Takže žijí dlouhodobě a tak a mají tam rodiny. No. Takže by mě to docela zajímalo, jak to teda je. Jak to, že se léky, které tady jsou nedostupné, se na Ukrajině dají sehnat úplně v pohodě a za třetinovou cenu. To by mě taky zajímalo, to bych taky chtěl vědět. Asi jak jsme jako tekon jednotní, tak bych byl rád, kdyby nám taky požičali něco. Přátelé, co si o tom myslíte vy? Napište mi to do komentářů a já vám přeju, ať máte krásný zbytek večera a ráno na viděnou.